Pokoj a dobro, tak zase něco z Božího slova. Ježíše cestou doprovázely velké zástupy. Obrátil se k ním a řekl, když někdo přichází ke mně a neklade svého otce, svou matku, ženu, děti, bratry a sestry, ano, i sám sebe až na druhé místo, nemůže být mým učedníkem. Kdo nenese svůj kříž a nejde za mnou, nemůže být mým učedníkem. To druhé místo. To je těžký, co? My si řekneme, tak druhý místo, to taky není špatný druhý místo, že jo? Ale když ono to první místo, což ty druhý, to ještě by ty druhý lidi, tak dáme na druhý místo, dobře, ale sebe. On tam říká, ano, i sám sebe až na druhé místo. A když člověk tak teoreticky to řekne, ale prakticky, když já chci a já to tak cítím a já si myslím a podle mě a moje vůle a najednou člověk zjistí, že jsme takovej jájínek vždycky, že najednou to já tam jako je vlastně na prvním místě. Jo? Já si myslím, podle mě, a já ale to vidím takhle. A hotovo prostě. Jak já můžu chtít něco, když to chci takhle? Podle mě to je takhle. Jo? A najednou zjistíte, už jen podle slovníku, všimněte si, jak strašně často máme tendenci říkat já. A najednou, když se dostane jakoby do křížku, to naše já, myslím, chci, cítím, vidím, prostě strašně moc věcí. S tím, co Bůh chce, tak teprve tam poznáme, jestli umíme být až na druhém místě, anebo ne. Dokud je to v souladu, tak není problém, ale jakmile se to dostane do křížku. Když Bůh nám v srdci začne říkat, teď by bylo dobrý tamhle to, ale já si myslím, že ne, já bych chtěl něco jiného. A teď, co je na prvním místě a co je až na druhém místě, že jo? No a tam se to ukazuje právě. Být učedníkem Pána Ježíše, učedníkem Božího království, učedníkem toho, který je láska, znamená i sám sebe upozadit. I mé pohodlí, mé chtění, můj komfort, moje plány, moje představy o mém životě, moje já. Být učedníkem Ježíše Krista, být učedníkem Božího království, být učedníkem lásky znamená umírat sobě. Svým představám, chtěním a tak dále. A to znamená umírat sobě. Ta brána do Božího království je takhle jako úzká, že jako to mý já tam jako neproleze. Ale kdo to jako začne dělat, kdo jako to jako je až na druhém místě, tak sice to jako vlastně bolí. Je to to, kdo nenese svůj kříž, jo, nebo kdo chce jít za mnou, zapři se. Že jo, zapři se. Jo, dneska je ten kult jako užij si, nevaž se. Jo? Jak ty to cítíš, jak ty chceš, jak tobě to vyhovuje. Jo, musíš, aby ty ses v tom cítil dobře. No ale Pán Ježíš to neříká. Pán Ježíš říká, zapři se. A pak teprve tě naplní blaho. Pak se v tvém srdci rozleje božská radost. Naplní tě můj pokoj, který ti nikdo nemůže vzít. Pak už v tobě budeme žít my. Přijdeme a učiníme si v tobě svůj příbytek. Takže chceme-li okoušet tu božskou lásku, chceme-li, aby nás naplnilo Boží království, tak tady je to důležité,
až na druhé místo i sebe sama. Tak se o to pokoušejme a přemýšlejme, jestli v to věříme, že tudy opravdu vede cesta. Tak ahoj.